Asi jo. Tak ještě jednou, milí posluchači, vítám vás na prezentaci Mýty ohledně psaní. Moje jméno je Jacinda a budu vás provázet dnešní přednáškou. A uděláme se, jak bude přednáška probíhat. Vybrala jsem 10 mýtů, které jsem našla na internetu, které kolují ohledně psaní. V případě, že by měl někdo nějaký dotaz, tak se přihlašte a řekněte, já ho zopakuju a pak vám odpovím. Taky vám dám vždycky chvilku prostor, třeba pár vteřin, až ukážu ten mýtus, abyste si mohli v hlavě třeba sami ujasnit, co si o tom myslíte a jestli na to máte nějaký vlastní názor. Tak, budeme hnedka dopředu. První mýtus máme na světě, je to mýtus, že první a nejdůležitější, na tom se určitě shodneme, je příběh. Tak. Teď je otázka, jestli to je pravda nebo ne. Zeptám se, četl tady někdo Meč pravdy od Terryho Woodkinga? Super, dvě ruce. Víc rukou není, fakt jenom dva. Příběh Richarda a Kahla, nikdo? A už se chytáme. Dobře. A viděli jste i ten seriál, myslím, že jste měl Legend of the Seeker, to zpracování, to zase viděli jiní. Dobře. Dobře. Tak. Jak to vlastně s mýtem? Já ještě poprosím techniky, jestli mě nahoře slyší, můžete něco udělat s prezentací, abych byla líp vidět, prosím. Tak. Tak, podstatný je, že tahle ta hláška, která zazněla na začátku, je mýtus. A je to hlavně proto, že můžeme mít lepší příběh, ale jakmile je to zpracování prostě špatný, tak je konečná. Psaní neexistuje nejlepší a nejdůležitější. Je to prostě kombinace nejrůznějších faktorů od gramatiky, stylu autora, vlastně té zápletky, co ten autor vybuduje, a odbíhat jenom nebo jako spolehat se na to, že příběh všechno vyřeší, má prostě naprosto geniální zápletku, tak to prostě nestačí. Navíc existují de facto v psaní dva tábory, ke kterým se vlastně autoři přiklánějí buď více nebo méně, a to jsou právě tábory, že základem je příběh, případně základem jsou postavy. Například Stephen King je příznivcem právě tím, že základem jsou postavy, to znamená, že on vytvoří postavy a pak kolem nich vybuduje příběh. A naopak potom jsou zase spisovatelé, kteří vlastně vytváří příběh a teprve do toho napasují postavy, napasují to na nějaké prostředí, kde se to odehrává, takže mají prostě nějakou myšlenku, že se něco stane a to potom rozvíjí dál. Takže opravdu, jestliže chcete psát nějaký příběh, teď už to musím říct, tak rozhodně se nespoléhat na tom, jenom na tom mám geniální myšlenku, napadla mě úžasná věc, ale prostě jakmile tam něco chybí a nějaké aspekty nejsou splněny, tak to s velkou pravděpodobností nebude fungovat. Samozřejmě jsou výjimky, vždycky jsou nějaké výjimky, jsou i možnosti sdělit někomu příběh a někdo jiný to prostě zpracuje, ale bavíme-li se o tom jako o naší vlastní tvorbě, tak je opravdu potřeba brát ohled na všechny aspekty psaní. Tak, další mýtus, který jsem našla, je obsah knihy a její smysl musí být jasný ještě dřív, když napíšete první písmenko. Tak, já nebudu jako říkat, kdo si myslí, že to je pravda, zvedněte ruce nahoru, protože většinou lidi zůstávají pasivní, takže tady nemám moc cenu. Řekneme, jak to je ve skutečnosti. Tenhle ta hláška je zhruba z poloviny pravdivá. Koukám, že... No, pořád je to špatně vidět, ale nevadí. Problém je, že jsou autoři, kteří pracují intuitivně, a to znamená, že i intuitivně tvoří. Takže stane se jim, že vymyslí nějaký krátký úryvek a z toho začnou rozvíjet příběh. A kdyby tahle ta hláška byla pravdivá, tak by de facto takhle nemohli fungovat. Museli by si rozčlenit celý storyboard a museli by ho mít vymyšlený vlastně předtím, než začnou psát, a potom by to dílo bylo kompletně hotové vlastně na jednu ránu a netrvalo by třeba dlouho, nebo nevraceli by se k nějakým úsekům, prostě by to měli koupat hotový. Hromada, nebo
velká většina autorů právě pracuje tím způsobem, že má nějakou myšlenku, začne psát, pak třeba přeskočí, pak se vrátí, pak zjistí, že něco nefungovalo, celý to přepíše, anebo možná zjistí, že na začátku ta postava měla něco udělat a na konci místo, aby se vdala, tak ji nechá prostě zemřít, protože to tak z toho příběhu vyplynulo mnohem líp. Je možný, že autor tohohle moudra se spletl v trošku v pojmech a chtěl nazvat, nebo za mě ten obsah premisou. Premisa znamená v literatuře zhruba to, že to je nějaká lajna, kterou se ubíráme, když píšeme. To znamená, že každý příběh, pokud si nejste jistí, že dokážete jakoby držet tu linku, můžete si vytyčit premisu, což je hlavní myšlenka toho příběhu a podle ní potom jet, aby se třeba ten příběh jakoby trošku nezetvořil, jo? Nebo nenechali jste se moc unést a ty postavy najednou dopadly úplně jinak, než vlastně měly. V tomto případě by potom ten mýtus, který jsem tam uvedla, dával smysl. Právě, jak jsem ještě uvedla na začátku, tak někteří autoři začínají psát a pak nechají příběh žít. To teda hlavně třeba v případě Stephena Kinga, ale i dalších autorů znamená, že prostě vytvoří postavy a potom čekají, co je napadne. Vůbec nepřemýšlí nad tím, jestli ty postavy přežijou, jestli se navzájem pozabíjí. Zkrátka nechají je tak, aby sami vytvořili vlastní charaktery a jenom prostě píšou to, co se zrovna napadne. Tak. Třetím mýtem je otázka, nebo respektive konceptování, že na knize je nejtěžší vybrat téma. Tak. Možná, že když jsme byli ve škole, tak bylo vybrat téma opravdu těžké. Já zpamatuju, že moje téma na maturitní práci bylo mimo jiné, tady měli kvést růže, ale jsou to paneláky. A z toho zbytku, co tam bylo, to bylo asi to nejlepší, co jsem mohla napsat. Každopádně téma je zjednodušeně vůči myšlenka díla. Já tady nebudu moc zabředávat do nějakých akademických teorií o tom, co to téma znamená. De facto se dá říct, co tím chtěl autor říci. Takže máme nějaké téma, můžeme se tím potom řídit a ten příběh svým způsobem vést. Ale často se taky stává, že napíšete nějaký příběh a teprve potom se z tohoto téma samo vynoří. A vlastně ani to není potřeba k tomu, abyste vůbec začali nějak tvořit. Nebo neznamená to, že když nemáte téma, takže váš příběh bude špatný, nebo že bude prostě nějakým způsobem nekvalitní. Příběhu totiž, a to je asi ta nejdůležitější věc, někteří autoři si myslí, že vlastně příběh je to, jak se věci vlastně dějí v životě. To znamená, v životě se mi stala nějaká zajímavá věc a já o ní napíšu knížku, protože je prostě, myslím si, že je jedinečná, že to je neuvěřitelný. Ovšem, když píšete příběh, tak je důležitý dávat si pozor na to, že v knížce nebo v literatuře se nedějí věci jen tak náhodou, tak jako v životě jdete, ujede vám autobus, pak na zastávce potkáte kamarádku, tak si popovídáte, pojedete jiným autobusem, pak prostě vystoupíte, budete nakoupit do Alberta, tam zase něco. Jo, to jsou prostě věci náhodné, které se nám dějou, a když byste to napsali do knížky, tak de facto to bude neuvěřitelná nuda, anebo to vůbec nebude dávat smysl. V příběhu musí být každá událost, která se stane, tak musí být prostě naprosto logická a naprosto důležitá a hlavně nevyškrtnutelná, protože jakmile začnete příběh vyplňovat nějakými batami, tak de facto se příběh stává nudným, čtenář začne přeskakovat a celá ta knížka nebo povídka, román, novela, cokoliv tvoříte, ztratí čtivost a stane se de facto brakem. Vždycky existují výjimky, samozřejmě, jo? To berte tak jako automaticky, ale bohužel 90% věcí může se vám to stát, když čtete nějakou knížku a je zajímavý se potom třeba zamyslet, proč jsem zrovna tady přeskočila, proč teďka ztrácím pozornost. Většinou se to stává právě proto, že tam je nějaký děj, který není úplně důležitý, anebo je tam úplně zbytečně. Tak půjdeme dále. Když
máte dobrou myšlenku, příběh se píše skoro sám. Tak, kdyby tohle byla pravda, tak by byli všichni hrozně šťastní a hrozně skvělí autoři a každý by se v České republice užíval literaturu. Příběh píše především autor. A to je, myslím, ta nejdůležitější věc, kterou byste si z tyhle ty přednášky měli odnést. Já mám taky skvělou myšlenku, mám rozepsanou knížku, myslím si, že bude super, chci ji vydat. Jenomže jsem se prostě neposadila na zadek a nezačala jsem psát, nebo respektive mám napsáno pár kapitol a tím to hasne. A co z toho vyplývá, že i když mám skvělou myšlenku, nebo já si to pomyslím, tak ta knížka prostě není. Není napsaná. Také vlastně zadání tohoto mýtu bylo, že příběh se píše skoro sám. Sám napsaný příběh ještě neznamená kvalitní příběh. To znamená, že když najednou máme jakoby takový určitý prout myšlenek, někteří autoři tak také tvoří mimochodem, tak někdy se nám stane, že prostě máme jakoby tu můzu a popíšeme třeba 10 stran A4 a ten, dalo by se říct, že to je sám napsaný příběh, protože nám to šlo prostě jako po másle. Ale vždycky tam potom musí být ta závěrečná korektura, několikrát příběh přečíst, překontrolovat, vyškrtat všechno, co tam nepatří. A Bůh ví, že se z příběhu vyškrtává strašné množství věcí. A to nejenom slovky, kterým se dostanou za chviličku, ale bývají to celé pasáže, někdy musíme vyškrtat i své oblíbené postavy, které stvoříme, protože tam prostě nedávají smysl nebo jsou zbytečné. Může se vám někdy stát, že právě čtete nějaký příběh a najednou se tam objeví nějaká postava, něco udělá a zase zmizí a pak už tam není. A vy si vlastně, nejenom, že si na konci nepamatujete, že tam byla, to je možná ta lepší varianta, ale někdy se vám taky stane, že si na to vzpomněte a pak si říkáte, proč to tam sakra vůbec zvolí, to bylo prostě neopodstatněný. A to je právě ta situace, když si po sobě autor ty díla buď nepřečte, anebo je málo kritický. Ještě na závěr k tomuto tématu bych možná dodala, že dobrých myšlenek se na ulici valí tuna. Každého občas napadne něco superového, nebo si to aspoň myslíme, že takový nápad máme. A otázka je, jako kolik z vás tady tvoří, nebo takhle, přišlejte se sem poslechnout, mít ohledně psaní, takže předpokládám, že asi většina z vás je tady, protože něco tvoří nebo má ráda literaturu, má nějaký nápad, kdyby chtěla skválně, případně se nedostane jenom přednášku. Takže ta rada, co vám tady můžu dát, když by vám někdo tohleto řekl, tak abyste mysleli na to, že je to především na vás, že vy budete ten, kdo ten příběh napíše a že hlavně si musíte sednout a ten příběh prostě začít psát, protože myšlenka vás rozhodně nezachrání. Když se rozhodnete napsat nějaký ten román s mnoha kapitolami, musíte si být jistí, že dokážete tohle všechno zaplnit akcí. A je lepší vynechat dlouhé popisy. Tak teď se potřebuji napít, takže si zatím promyslete, co si myslíte, jestli tohle je pravda nebo není. Případně dobrovolníci můžou i zvednout ruku, kdo si myslí, že to pravda je. Sádo taky. Super. Já vám děkuji, že aspoň někdo zvedl ruku, případně ti, co si myslí, že to není pravda. Tak. Výborně. Pak už nám tady zbyl jenom pár lidí, co se zdržel hlasování, anebo si myslí, že to je půl na půl. Tak. Mrkneme na to. Je to mýtus. Je to mýtus. A já vám hnedka vysvětlím, proč. Ono je to možná trošku zavádějící, jakoby ta formulace, kterou jsem dohledala na jednom blogu, jak napsat dobrou knížku. Jde o to, že popis je klíčový, ale zároveň může nadělat strašnou baseku. Především, proč je popis nejdůležitější, je, že vytváří představu, co se vlastně v tom příběhu děje a jak to tam vypadá. Když řeknu, nebo vytvořím příběh, šla jsem nakoupit, a šla jsem nakoupit. Tak jako
mohla jsem nakoupit kam? Mohla jsem nakoupit ve městě, mohla jsem nakoupit v Albertu, nebo prostě tam, kam rád chodím, nebo jsem mohla nakoupit ve večerce. A nebo taky může napsat, nebo vytvořit popis a říct, prošla jsem splátkou, když jsem se dostala do malého obchůdku, který vedla stará paní, která vypadala skoro jako čarodějnice a na pultech byly podivné sklenice. Teď to fakt jako z hlavy jo, tahám, ale ten popis prostě buduje prostředí a jsou díla, která jsem postala na tom, že není podstatné, kde se od něj odehrává, případně ani jak ty postavy vypadají, ale budu mluvit obecně, dejme tomu o literárních útvarech, povídka, novela, případně román, který se většinou o tyhle ty věci, ty povídky možná někdy ne, ale u těch románů už je jako malá šance, že byste našli příběh, který by buď nebyl detailně popsaný, nebo nebyly popsané aspoň ty postavy. Pomáhá budovat atmosféru. Četl tady někdo Harryho Pottera? Sedmičku. Až tu sedmičku. Já osobně se mi tam strašně líbí ta pasáž, kdy vlastně Voldemortovo vojsko se připravuje na útok bradavic a teď je tam popisováno, jak McGonagallová vlastně oživí ty armády. Tohle přesně dokonalá ukázka perfektního popisu, kdy věrnému čtenáři se skoro až zastaví srdce a říká si, to je fakt skvělý. A toho byste bez toho popisu v životě nedosáhli. Taky trošku zpomaluje děj, to znamená, když čtete a máte pocit, že je to strašně rychlý, že tam máte nasekáno hromadu dialogů a doslova už letíte jakoby zrakem po papíře, tak krátký popis může jakoby nechat toho čtenáře vydechnout, zorientovat se v tom textu, kde vlastně je, kdo mluví, co se tam děje, jestli se neposunuli někde jinde, protože jsem viděla ta díla, kde se někdo, kde kdo mluvil a v úvozovkách byl v Austrálii a pak skončil monolog a byl v Americe. A jak jsem dostal? A jako hlavně, když vám to ten popis neřekne, tak by si pořád myslíte, že jste v té Americe, jo? Pak tam napíšete, že tam jsou, nevím, co je v Americe, není v Austrálii. Spíš naopak, když napíšete, že tam jsou klokani a teď si jako řeknete, tady máme v Americe. Jo? Takže je to prostě ten čtenář dezorientovaný, v horším případě fakt naštvaný. Popis může taky někdy připomínat nebo opakovat, ale pro boha živýho, jenom decentně a jenom v extrémně důležitých situacích, které je potřeba zopakovat. Čtenáři Terryho Woodkinga toto možná znají, protože pan Woodking, přestože je perfektní spisovatel, si myslím, a jeho saga je úžasná, tak pan Woodking hrozně rád opakuje tu myšlenku císařského řádu, který ničí svět. A už je o tom hodně vidět, že je placený hlavně od toho, kolik napíše. Takže de facto světoví autoři jsou někdy placeni od toho, prostě kolik napíšou stránek. A pak to dopadá, že čtenář přeskakuje, protože je naštvaný a nechce číst popisy, pětistránkový popisy lesa, což on dobře umí. Ale chce prostě nějakou řežbu, případně chce, aby ten gráz už zemřel. A nebo teda, aby jako aspoň něco se tam začalo dít. No. Stephen King je tak dobrá ukázka, říká se o něm, že je mistr popisu nebo král popisu, protože umí opravdu velice dobře popisovat ty situace, ale i u něj se občas stane, že se nechá umět a pak prostě přeskakujete stránky. Ale asi bude nejlepší, když si sami vezmete prostě nějakou oblíbenou knihu a zjistíte, kdy vás ty pasáže prostě nudí, nebo kdy už si říkáte, že by to chtělo prostě posunout se v tom ději dál a na tom nejlépe odhadnete, jak ten popis jakoby svým způsobem usměrnit. Tak to bych řekla, že bylo naprosto vyčerpávající a půjdu dál. Protože tady máme ještě jeden slide, který se k tomu lehce vrací. Přílišná akce, protože vlastně tady bylo ještě řečeno, že je potřeba příliš zapojit akcí. Nevím, jak stál tam z Transformers, ale já od druhého dílu ten film už prostě je pro mě naprostou šíleností, kde není ani čas, aby se ten divák vůbec zorientoval, je tam prostě akce, akce, akce. A to se může stát právě, když dáte akci do románu. To znamená, že hrdina třeba přijde, teď jsou poslední bandy, tam ho sejme, ale když tam je další bandy, tak ho taky sejme, pak se tam na něj vyrodí další, tak on ho sejme, potom no jako nemá co to tady okecat, asi si umíte přece, co se stane, když prostě dáte jenom akci, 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 dialog, dialog, dialog a najednou jste na konci,
ani nevíte, co se tam vlastně stalo, kde se to stalo, kdo to udělal, hlavně, že tam něco proběhlo. K tomu textu akorát dodám, že popisem, který buduje atmosféru, což je fakt důležitý zapomnět, proto tady dávám dvakrát, ale chce zpomalit tempo, je protiklad, a to je, když máte právě třeba hodně popisu, hodně, já nevím, je to pro vás důležité prostě vykreslit ten svět, ten stát nebo něco jiného, tak protikladem jsou dialogy, které zrychlují tempo. To znamená, že jakmile začnete interakci nějakých dvou postav, tak ten děj prostě se čte svižně, čte se rychle a taky pomáhá v orientaci, protože přece jenom literatura, když se na ní zaměříte jakoby detailně, já tady nemám příklad, ale vezmete si knížku a vidíte, jak tam jsou ty řádky uspůsobeny, tak i vidíte, kdy vlastně ty věty končí. A ono to není, nezdá se to, ale když vidíte stránku, na které je souvislý blok s jedním jedním odstavce, tak víte, že vás čeká dlouhý popis. A už tak možná v duchu říkáte, Ježíši Kriste, co tam teda jako, co tam soudu vlastně bude řešit. A taky samozřejmě se v tom potom třeba čtenář ztrácí, protože ne každý umí rychločtení a jsou prostě i ty čtou třeba pomalej, anebo prostě i ta orientace v tom hraje roli. Pak tu máme ještě flashbacky, ty také zpomalují tempo, takže kombinací dialogu, popisu a flashbacku se dá super vybudovat příběh, který funguje, který je čtivý a který zkrátka nemá některých věcí prostě až moc. Ale zase říkám, jsou výjimky, jsou povídky, které jsou postaveny jenom na popisu, jsou povídky, které jsou zase jenom na dialozích, hrozně záleží, co si prostě čtenář, teda autor vybere za žánr, o čem píšete. Ale jak říkám, bavíme-li se o nějakém klasickém psaní, jako psaní nějakých povídek nebo nějaké novely, tak většinou prostě funguje toto. Ty tři komponenty a v neposlední řadě i délka vět a souvětí ovlivňuje to tempo textu. Takže jestliže máte dlouhý popis, můžete akci urychlit tím, že prostě začnete psát krátké úsečné věty, hlavně ne 8 čárek, prostě souvětí 8 věta, kde není vidíte hlavní a vedlejší věta, ale prostě rozsekat to na malé části a ono to prostě vypadá dobře, když se vám to nezdá. Moje oblíbená část, je to trošičku hardcore level. Příslovce a přidavná jména jsou základem pro kvalitní text. Tak možná si pod tím ani nic nepředstavíte. Ale je to snad nejčastější chybou začínajících autorů. Krom toho, že tohle ta hláška je mýtus, jedná se o to, že tyto příslovce většinou tvoří tu náplň textu, která se dá právě z toho textu krásně vyškrtnout a pak to působí čtivě. Když jich tam dáte moc, tak text se v horším případě stává klišem ve stylu jako pohleda na něj jiskrnýma očima a něco. Případně až LTF jako, cože to ta postava jako udělala. Já vám to ukážu na dalším slidu, protože tady se to fakt nedá připravit, představit. Tady jsem vybrala tři naprosto náhodné úryvky, kde se tahle chyba vyskytuje. Když si tu větu přečtete, tak já jsem to červeně jsem zvýraznila to, co si myslím, že je úplně zbytečný, případně přeformulovat, případně rozsekat, případně úplně vyrvat. A modře je to, kde to přídavní jméno má nějaký opodstatnění. Aneta se ve spánku neklidně převalovala. Umíte si představit, že se někdo ve spánku převaluje klidně? Kdyby tady bylo Aneta se ve spánku třeba, já nevím, zvesela převalovala, nebo rozkošnícky převalovala, cokoliv, co mění význam tohodle slovesa, tak pak to má smysl. Jinak, sryč. A s výjiknutím se probudila. Já nejsem teda moc, přiznám se,
odborník na češtinu, takže nevím, jestli tohle, nejsem si úplně jistá, jestli to je při sovce, určitě nevím, jmenuji, co to je. Ale každopádně to tady je prostě úplná blbost. Protože ještě tady vlastně, protože ta věta nedává smysl i... nedává to smysl už jenom proto, že následuje sliknutím se posadila a srdce jí bušilo, takže ona se neklidně převalovala. Tak se zvyknutím probudila a pak se vlastně ještě dodatečně lekla a pak se teprve posadila. Jo, takže to je... No, je to prostě šílený, to vidíte. Další příklad je, Tomáš byl hluboce zamyšlen. Tohle není úplně špatný obrat, ale já jsem to zvýraznila hlavně proto, že se to dá nahradit něčím jiným. Třeba byl ztracen v myšlenkách, nebo cokoliv, co vás napadne. Když slyšel ten krákoravý hlas, tohle je třeba správný, protože krákoravý hlas to není obvyklá věc. Takže to, něco nám to říká o té postavě, která k němu přišla. Jo, kdyby k němu promluvil nějaký normální hlas, tak je to tam úplně zbytečný, že automaticky předpokládáme, že k němu někdo přistoupil a mluvil na něj. Prudce sebou trhl, načiž si hlasitě oddechl. Tohle je zvýrazněný především proto, že je to už prostě předimenzovaný. Já asi chápu, co tím chtěl autor říct, ale je důležitý si prostě... Tohle je třeba příklad popisu, který je strašně předimenzovaný a strašně jakoby vygradovaný, ale až zbytečně. Jo, kdyby tady bylo... já bych to asi prostě úplně vyškrtla. Tam už ani nenapadá, co by tam mohlo být místo toho jiného. A aby to nebylo vypadalo, že jsem vzala jenom na ostatní, tak jsem vzala i větu ze svojí povídky 9 dní, kterou mimochodem můžete přečíst, napište povídky.cz. A to je to věta, která je napsaná před úpravou a to je to slovo hružně. Samozřejmě jsem se snažila taky vygradovat děj a myslela jsem si, jak je to hrozně cool, ale samozřejmě, když se podíváte na strukturu celé té věty, máte tady bezděčně ucouvla, což je, jakoby svým způsobem to dává asi... Ukazuje to prostě, jak tak druhá osoba jednala, což znamená, že když on popošle jim směrem, až bezvěčně usouvat, tak co asi mohl udělat? Asi ji nechtěl obejmout zvesela, nebo prostě plaskat jí líčka, nevím co, prostě. Je to zbytečný. A věřte mi, když jsem si to pak posledně přečetla a ta věta tam nebyla, bylo to tak milionkrát lepší. Tak, pokračujem v příslovcích, protože to je strašně důležitá věc. Tadyhle máte příklady chybných a jakoby, možností, které jsou buď v pohodě, nebo se prostě to dá jima nahradit. Hluboce zamýšlen, to se říká, srdce v myšlenkách. Jeho smích zněl vesele. Jak by ten smích asi měl jinak znít? Kdyby zněl falešně, tak už to dává smysl, protože to nám to zase něco říká. Ten člověk prostě se přetvařuje, že jo, proč se přetvařuje a blablabla. To, je to prostě tohle podstatný, tohle absolutně nepodstatný. Pomalu přistoupil k oknu třeba. A proč prostě nedáme nějaký zajímavý sloveso, který nám to obohatí, který nám možná řekne i víc, ploužil se, proč se ploužil, šoural se, to znamená, že jsem tam nechtěl, táhnu se, chyběla mu noha, jo, nebo nic takového. Tohle všechno, něco charakterizuje, každý má samozřejmě jinak posunutý to vnímání, to verbální vnímání, takže každý spojí přesně něco jiného. Ale rozhodně je super, když čtenář musí přemýšlet a něco si pojďte představit, než když naprosto pomalu přistoupil k tomu oknu a pak koukal na nás. Zíral upřeně. Další příklady, jo. A jak jinak se zírá, zase. Už se budu opakovat, už tady nebudete možná smát, jo, ale prostě... Zíral upřeně, no. Přistoupá k němu beze slov. Když mi si neříká, tak je jasný, že to je beze slov. Kamená tvář, které se nepohnul ani slov, to se jsem ani jistá, jestli přímo jako patří do příslovců a přidevných jména, nemohla jsem si pomoct, abych to jako nezmínila. Kamená tvář. A kdyby se ani ten slov pohnul, tak by nebyla kamená. A takže buď to měla být tvář, které se nepohnul ani sval, anebo prostě kamenná tvář, která už sama o sobě jasně říká, že to je prostě šutr.
se ještě hrozně rádo používají prokletá P v uvozovacích větách. Uvozovací věty jsou ty, které stojí za dialogem, to znamená řekl, odvětil, odtušil, odpověděl, něco zasmál se a tak. Nemáme žádnou šanci, dodá se strachem jeden z lovců. V tom si nějak ani nevím představit, jak se dodává něco se strachem. Hlavně to můžeme prostě nahradit, jo? Zanaříkal, zastrnal, zachvěl se, zaupěl, vykřikl, brečel, cokoliv, který zaprvé to zkrátí, většinou tam bývá ještě, že jo, zájmeno, takže ze tří máme vlastně jedno, případně většinou tam vždycky to jedno slovo prostě vypadne, takže sám text zkrátí, přehlední, zrychlí sečtení. A páni to ukazovat, to dělá fakt zajímavé věci. A nebo prostě tomu dodá šmerc, dodá tomu, tohle je ukázka slovní zásoby. Tohle ne, tohle jo. Ten výčet, synonym, prostě, který můžeme vymyslet, ale zároveň spořit ten čas, protože někdy se stane, že jste prostě autor a dostanete úkol. Musíte napsat něco o 8 normostranách a ani o čárečku víc. I letošní fanfic se měli taky, myslím, že 20 normostran, a kdo se dostal přesně na smůlu. A tady tímhletím se to dá prostě krásně nahnat. Krom toho, že ten text pak nepůsobí dobře, tak se vlastně zbytečně uchuzujete o ten prostor, který tam k tomu máte. Jo, a zase nějaký dialog a zatím je vysvětloval zmateně, procedil vstekle. Už zase to slovo procedil je automaticky negativní. Uvažoval logicky. Tak uvažoval nelogicky, jako by dávalo se smysl tam mít. Protože opět, děkinek by mě uvažoval až logicky. Kdyby to bylo podstatné a bylo to jinak, samozřejmě zase napsal, šeptala tiše, odsekl na štvaně. Já jsem ještě v životě nic neodsekla jako radostně. Naopak, smála se medově, nebo Harry Potterovské oblíbené Zlatoslav Lockhart šelmovsky zamrkal, případně tvrdě zapuntil, to jsou výrazy, které už nás někam posouvají, protože v tomhle tom zřejmě zní ironie, tohle je prostě boží je naprosto specifický, já nevím, co k tomu dodat. Je to prostě tenhle ten člověk, jakoby ten obrat nějak vystihuje a je jakoby charakteristický i pro tu osobu. Což je vlastně super, že vy vlastně pomocí uvozovacích věd, ale i toho, co ty pomocí dialogu můžete ty postavy tak charakterizovat, že už přesně víte, kdo mluví. A můžete napsat 3 stránky a ten čtenář pořád bude vidět, jo, teďka promluvil Petr a teďka Aneta. Protože prostě víte, že Petr se vyjadřuje takhle a Aneta zase jinak. I tímhle tím se dá krásně tvořit dialogy. Tak. Přicházíme k dalšímu mýtu, který tvrdí, že kvalitní příběh lze napsat, i když na vás přijde muza. Myslíte si, že to je pravda? Jedna odvážovkyně je, nebo dva, 3, 4, možná 5, nevím, to mi si. Jo, taky dobrý. Takže pár lidí si to myslí. Chápu, proč si to myslíte, ale mám pro vás dobrou zprávu, není to pravda. A je to z důvodu, že autor je především ten, kdo ten příběh vytváří. Protože vy jste autoři, vy to musíte vymyslet. Je to vaše povolání, je to vaše zábava. Vy vymýšlíte příběhy a pak je předáváte dál. Na mě získaný muzou stejně většinou musíme rozhodnout. V životě se mi ještě nestalo, aby mě popadla nějaký nápad. A já jsem si okamžitě jsem viděla celou knížku, všechny postavy, co tam budou, všechny zvraty, všechny konflikty a rozuzlení. Napadla mě třeba část a pak jsem tomu dodělala ten zbytek. Když teď tím přemýšlím, tak já mám vlastně rozepsanou jednu knížku a už mám námět na druhou a to nemám první ani dopsanou. Ale je to přesně to, že se to musí rozvinout, takže když vás napadne muza, je to super, protože máte nějaký start, můžete se o to odpíchnout, můžete to rozvinout. Ale jsou autoři a jsou to především ti, co se tím živí profesionálně, co si prostě v 9 ráno přijdou, sednou si, do 12 píšou, dají si oběd, pak sají kávu a pak píšou znova. Prostě sedí a přemýšlej. A výhoda je, že většina autorů, nebo já si myslím, že to tak prostě v sobě máte,
začnete něco psát, tak možná první hodinu zíráte na ten papír, máte napsanou jednu větu a nevíte prostě, jak dál. Ale po té hodině zhruba, nebo u mě to taky, u každého to je určitě jinak, najednou prostě zjistíte, že už to jde, najednou zjistíte, že máte napsanou půlku stránky a pak možná zjistíte za 4 hodiny, že nemůžete přestat, protože jste se prostě rozepsali, utrhli jste se z řetězu. A to je právě ta skvělá chvíle, která z muzu už nemá vůbec nic společného, protože to už je prostě z vás. A je výborný, že já si myslím, že to opravdu v sobě každý má, jenom se nesmíte nechat odradit tím, teď to nejde, nebo nevím, jak začít ten příběh, vidím celý příběh, ale nevím, co bych chtěl napsat jako první větu. No tak ji vynechte, nebo tam napište nějaký blámol a prostě pište dál. Když to stejně budete číst, pak přepisovat, pak to znovu přečtěte, pak to znovu připíšte, pak to dáte kamarádům, ty vám vyznačí blbosti, to se vyškrtá. Případně, když to dáte na karateli, tak to možná se škrtá ještě hůř, nebo vám řekne, že tam prostě něco bude jinak a máte výsledek, takže ono vlastně nemá vůbec se muset trápit. Když bych to taky uměla, když to jsem byla. Já se vždycky zaseknu a pak se to můžu opakovat třeba. Třeba se to díky vám taky zapamatuju. To už jsem zmiňovala tady na konci. Ty úpravy, které mám, vlastně my se moříme, tak opravdu chodí až nakonec. Ideální je celý ho napsat a pak ho teprve začít upravovat. Samozřejmě ne každý to vydrží, většinou někdy to sekáme prostě po kapitolách to postujeme, ještě nemáme ani poslední, ale už máme prostě 10 fanoušků, kteří chtějí pokračování. Ale vždycky tam nějaká úprava je a ty nedostatky se prostě odstraní. A kdo to neudělá, tak může hodně štěstí, protože ještě jsem neviděla nikoho, kdo by něco napsal na poprvý a nemusel se na tom předělat zhola nic. Od gramatických chyb až po zbytečnosti, případně nelogičnosti nebo naprosto nepodstatný detail. Originalita je hlavní věc, která dělá příběh kvalitním. Tohle je asi zavedený mýtus. Spíš je důležité si položit otázku, co je originální v dnešní době. Myslím, že už vůbec nic, že už všechny hranice byly posunuté až do naprostých extrémů, že už všechno bylo vymyšleno, všechno se jenom různě přelívá. Navíc, to už jsem taky opakovala, vždycky rozhoduje autor styl, co píše, jak to píše. Takže i zadání, já nevím, pes pokousal dítě, se dá napsat jako komedie nebo báseň. A vlastně jedna jediná myšlenka, která už byla 100krát napsaná, tak najednou je prostě super. Já myslím, že i knížky o čarodích byly před Harry Potterem. A Harry Potter nakonec kopíroval jenom... I tam je vlastně hlavní myšlenkou boj dobra se zlem. No. Takže... Navíc existuje i takový literární vtip, že přijde autor domů s flámy úplně opilý a napadne ho úplně skvělá myšlenka, a tak si ji zapíše na ubrousek, aby do rána nezapomněl, a když se ráno probudí, tak nadšenej si přečte ten vzkaz a je tam napsáno muž potká ženu a zamiluje se do ní. A to by se charakterizuje úplně všechno, úplně celou tuhletu sejde to moudro, který prostě můžete někde si přečíst na nějakých bluzích. Psaní je telepaté se čtenáři, oni už to vaši myšlenky, oni vám v tu chvíli vidí do hlavy. Popřemýšlejte a když tak, kdo si myslí, že to je pravda? Vážné ruce? Super. Tak, tohleto je pravda jenom z půlky. A to především proto, že ona to je opravdu svým způsobem telepatie. Já jsem tomu nejdřív si myslela, že to je blávo celý, ale pak když jsem se nad tím zamyslela, tak vlastně je to pravda částečně je. A je to proto, že vy nemluvíte, ale vyprávíte něco a ten člověk to přijímá, tak taky vás, jakoby, taky se mi vlastně nemluví, maximálně nadává nad vaší knížkou, případně s ním hází třeba přes pokoj, ale nemluvíte spolu a tím pádem to je forma telepatie. Ovšem rozhodně vám čtenáře vidí do hlavy. Takže když tam napíšete nějaký úžasný příběh, tak ten čtenář si to prostě vyloží tak, jak vy to napíšete. To znamená, že jestliže napíšete modrá copatá dívka a napíšete jenom dívka a pak tam
tam napíšete nějaké detaily, které ten čtenář jako na to zírá, co to tam vlastně je, protože jste mu neřekli, že ta dívka je modrá a copatá, tak on to prostě neví, když mu to neřeknete. Takže je to super tím, že vy můžete čtenáři něco neříct a tím pádem ho třeba na jakoby... vypadlo to slovo. Prostě nechce říct vodit ho za nos, protože to taky někteří autoři dělají, že vybudou postavu a někdy v půlce knížky řeknou, že má černý vlasy, když si všichni myslí, že má hnědý. A myslím, že nenaštve nic tak, jako když někdo vezme vaši oblíbenou postavu a pak zjistíte, že vypadá úplně jinak. Od filmových zpracování až prostě po to, když třeba já jsem viděla první Pána prstenů jako film, a když jsem potom četla knížku, tak jsem zjistila, že Frodo Pitlík je prostě nějaký 50. hobbit, nebo já nevím, jak to bylo. Což jsem odmítla prostě přijmout, přestože to byl vlastně originál, jo, ale už máte sobě tak strašně zabudovaný ten pocit v té postavě, že vy prostě odmítnete a v horším případě, nebo v tom lepším, to zkousnete a pokračujete a ignorujete to, děláte, že to nestalo. A v tom druhém prostě tu knížku odložíte, nebo prostě nedočtete to, nebo se naštven. A jako autor, jako cílem autora přece není naštvat své čtenáře. Tady jsem ještě jako dodala, co pak tím chtěl autor asi říct. To jsou právě životní moudra, která sdílíme v té knize a někdy jsou prostě sformovaná lépe a někdy hůř, jo. Ale aby z toho potom fakt jako nevyšlo opravdu, jako, když se čtete do knížku, jako, co to sakra mělo být. Podložit do knihovny, případně popelnice. Vylívání srdce či obnažení duše zase stává některým autorům, když píšou třeba úvahy a teď jakoby, je to riziko, jo? Samozřejmě, když dáte do toho ty emoce, do té, případně vaše postavy kopírují třeba vaše životní zkušenosti, tak je to super, protože má to šťávu a je to z toho cítit. Ale pak se vás taky nemůže porat zatraceně, jo? Vy tam převedete, vyvedete příběh a někdo vás v tom pozná a pak zjistíte, že píšete vlastně o dvou chlapcích a dívce, která se nemůže mezi nimi rozhodnout. Někdo vás v tom pozná, pak přijde váš přítel a zeptá se, a jako tohle je co? Jako, to je pravda? Nebo jako, kde se tomu přišla? Jako? A pak to můžete obhajovat, případně si se vlastně někdo prostě bude dělat legraci, jo? Jako, co ho nepoužiju, protože ho nesnáším, ale hej, tři, jsem to řekla. Tyhle ty lidi, co kritizují všechno, všechny a za všechno, se najdete všude a pak vás to třeba zbytečně bolet, případně prostě není dobrý s těm lidem všechno, to asi se shodneme, zvláště v době internetu, kdy se šíří na Facebooku opravdu všechno. A stejně to je o knížce, to napíšete do knížky a dáte to na internet nebo se to vytiskne, tak to už z toho neodpářete. Takže dávajte si na to pozor. Emoce, ano, spisu jsem duše taky, ale hlavně žádný vylívání srdce, takový to božínku on mě nechce, ve stylu asi Twilightu nebo Hostitele, ty knížky, já neříkám, ne. Třeba Hostitel podle mě není špatný, ale začal mě štvát ve chvíli, kdy ona tam pořád seděla a pořád byla ta chudinka a když jí 20krát řekli, že se může jít najít, tak ona stejně nechtěla, že to je ta chvíli, už vás to prostě začne štvát, když ta postava prostě tupá a úplně plná. Jo, a prostě je hrozně těžký a já to neumím, já budu lhát, že to umí podle mě fakt dobří spisovatelé, anebo to umí editoři, teď to prostě vyškrtají. Tak jestli tam chcete zdejít, že ta postava je nějakým způsobem jakoby čestná, opatrná nebo prostě taková jako zpomalená, tak stačí to napsat třikrát a nemusíte tam dát 10 situací, ve kterých se zachová úplně stejně, případně tam prostě brečet nad rozlitým mlíkem, jo, to čtenáře to prostě nezajímá. Pokud nějaké téma frčí, má smysl o tom psát, protože je pak větší šance knihu prodat. Slyším slovo keci. Super, já si pravda, že zase je nějaká reakce. Kdo si myslí, že to je pravda? Jo, super. I můj hlouček se konečně stal aktivním, to je fajn. Tak, no, je to spooky pravda. Tohle umí autoři, kteří s
jsou zkušený a umí psát. To si může dovolit Stephen King, a já ho ráda jmenu, protože mě, myslím si, že to je opravdu kvalitní spisovatel. Ale de facto každý velký spisovatel, který píše jakoby profesionálně, si tohle může dovolit, za předpokladu, že je dostatečně šikovný. Protože pak se stane, že budeme kopírovat a tam hodně lidí ztroskotává na tom, že prostě si bere myšlenku, která je populární, ale už ji prostě neumí zpracovat tak, aby byla aspoň nějakým způsobem originální. Jinak pojatá, nebo aspoň neklišojní vývoj. Samozřejmě jsou lidi, kteří to rádi čtou. Červená knihovna je na tom jako postavena. My nechceme, aby ta hrdinka na konci prostě umřela. My chceme, aby prostě potkala toho chlapa s širokými rameny, úzkým pasem, s velkými zkušenostmi, ale už žádnou dívku nechce, protože už si to užil. Ona je krásná, má bílé zuby, přestože v 18. století ještě za ní neexistovaly kartáčky, nebo asi ne zubní pasty. A tam nám to nevadí, protože to od toho žánru třeba očekáváme, nebo to prostě chceme. Někdy se stane, že to chceme. Já jsem čtu takovýhle blbosti, prostě, když nechci přemýšlet. Ale to nejsou blbosti, teď jsem jako krutá. Mě, jako prostě každý ten, to, člověk, co má rád, ať to má rád, ať to čte. Jenom říkám, cíl toho, co chci říct, je ty odnože. To jsou taky ty vyložené vykrádačky, jako Twilightu, kdy se objevily upíří ságy, vlkodlačí ságy, kříženci těchto věcí. Já to moc nesleduju, jako Twilight jsem četla. Nepřijde mi vyloženě špatný, ani to filmový zpracování. Myslím si, že to je hrozně zdegenerovaný tou masou lidí, která je prostě nějakým prodejem a všichni tvrdí, že to je špatný, tak já to potvrdím taky. 50 odstínů je taky kapitola sama o sobě. To jsem taky četla, první díl teda. Vlastně jsem to nedočetla, ale od 60. stránky jsem si dělala čárky do knížky, kolikrát zrudla ta postava. Došla jsem k číslu 129 a chybilo mi asi 40 stran do konce. A nic tam vlastně podstatného nedělá. Myslím, že doma v posteli děláme možná i víc věcí, než ta postava, co tam dělá. Jo? Takže prostě... ale budíš, je to nějaká knížka, vyšla, v České republice měla obrovskou reklamu, čtenáři to chtěli, byli prostě chtiví, mysleli si, že to je jakoby svým způsobem nějaká erotika a proto to chtěli. Budíš, ale jako pak vyšlo několik odstínů, ne, barvy lásky, prostě asi si to umíte představit, kolik odnožů, trilogií a podobných prostě slečinek, který narazí na nějakého prince, se vyrojilo, to samý Hunger Games, postapokalyptický, ideálně, k tomu ještě nějaký triangle, super, teď prostě, jsou to vykrádačky a jestliže mají tyhle ty aspoň nějaký, jakoby, bonus, jestli to je originální, třeba Hunger Games je podobně výborně napsaný, tak ty ostatní knížky prostě, za prvý toto nemají a za druhý vás ještě to taky riziko, se může stát, že když začnete psát něco populárního, případně i fanfikce na nějakou postavu třeba, nebo na něco, co mají čtenáři hodně rádi, tak buďte si jistí, že budou mega kritický. A jakákoliv odchylka nebo jakákoliv chyba bude strašně potrestaná. Že oni to mají rádi, to je jejich milovaný téma a vy teďka prostě píšete, jakoby snažíte se nadspat do té skupiny lidí, která to jakoby psát může. Jo, kterým těm čtenářům jakoby povolí, ano, tak tohle je spisovatel, teď píše sci-fi, dobře, super. A teď se tam snaží dostat někdo, kdo chce taky psát jakoby od nějakých postapokalyptických dní. A automaticky ten čtenář se na něj prostě bude dívat kriticky. Nebo já si myslím aspoň, že to je hodně vysoký riziko, co se může stát. Tak pokud se nebude tohle poslední slide, super. Takže teďka je prostor pro vaše otázky. Případně, že nějaké otázky máte, může to být i, nemusíte být přímo k té prezentaci, ale cokoliv, co vás zajímá ohledně psaní. Ano. Mě se překvapuje. Dobrý. Dobře. Tak, případně, že nemáte vůbec žádné otázky, tak vám děkuju za pozornost. Samozřejmě, budu se tady pohybovat, takže pokud by vás něco zajímalo, tak si mě klidně neváhejte zeptat. A přeju vám hodně úspěchů v psaní a hodně vlastní sebekritiky, třeba si myslím, že je to škoda.